Pane Davide, co s tím zákazem? Automobilky se na to nějak chystaly, slyšíme ale kritiku, že se vlastně chystaly málo. Automobilky říkají, nezakazujte nám nic, protože Evropa je jediným kontinentem a měl by se rozhodnout spotřebitel. Přesně tak. Já bych si dovolil začít s trošku větší úrovně obecnosti, protože jsem obecně přesvědčen, že třeba se řídit zdravým rozumem a ne ideologií. To, co tady slyšíme, je snaha obhajovat ideologii, která prostě v praxi ukázala, že nefunguje. A mě fascinuje, že tady někdo navrhuje, aby se zahájila diskuze a na stůl se dala data, zatímco v době, kdy tady byl prosazován Green Deal se všemi jeho předpokládanými důsledky, tak tady nebyly žádné dopadové studie a ty, co byly, byly utajovány, aby se lidé nedověděli, jaké to bude mít důsledky. Jo? A nikdo o tom nediskutoval. A najednou se má otevřít diskuse. Já jsem přesvědčen o tom a také už před mnoha lety jsem o tom hovořil s odborníkem, že celý ten nesmysl Green Deal se zhroutí, protože ty důsledky, které jsou naprosto zřejmé, společnost neunese. Ta společnost fantasticky chudne, dochází k její degradaci po všech stránkách, společnost to neunese a vynutí si to. Naštěstí ten rok 35 je relativně daleko, ale relativně v tom smyslu, jestliže se průmysl musí přeorientovat, tak na to potřebuje léta přípravy, potřebuje na to investice. A jestli bude tu orientaci muset znova změnit, tak to ponese nepříznivý důsledky ještě řadu let potom, co se z této chybné cesty uhne. V tom je ten problém. Děkuju mnohokrát. A ten argument zastánců toho zákazu spalovacích motorů, že nikdo vlastně neví, co bude v roce 2035, že to je dlouhá doba, že technologie a ta řešení vlastně mohou velmi pokročit a nikdo si neumí představit, co bude. Ten argument je bizarní, protože stejně bychom mohli argumentovat pro cokoliv a proti čemukoliv, protože opravdu se velmi těžko odhaduje vývoj na dalších 15 let. To je nesmysl, takhle k tomu přistupovat rozhodně nelze. Je potřeba jít krok za krokem, dělat dopadové studie, které jsou reálné, než si je objednají u někoho, kdo je předem motivován k tomu, aby ty studie vyšly tak či onak. Čili takto argumentovat se prostě nedá. A já bych připomněl, že elektromobily tady už byly. Elektromobily tady už byly a jejich výroba nebo poslední model, který byl předváděn v roce 1924 na výstavě ve Spojených státech. A ty elektromobily zmizely z toho důvodu, že nedokázaly konkurovat spalovacím motorům. Bylo to v době, kdy ve Spojených státech se začaly mohutně budovat silnice, a ten dojezd, který nabízeli elektromobily, prostě nestačil. Čili, a to byl přirozený vývoj. A po 100 letech tady někdo přichází s tím, že elektromobily jsou budoucností. Jak můžeme, když tady někdo argumentuje, že nemůžeme odhadnout, co bude za 15 let, jak tady někdo drze může plánovat takové zásadní změny na 15 let dopředu, když současně teda tvrdí, že nevíme, co bude za 15 let. Děkuju. To je vrchol. Děkuju mnohokrát. Slíbila jsem vám ještě prostor pro reakci. Pan Zdechovský pak se dostane, ale úplně na všechny. Děkuju, pane. Já jenom rychlou reakci. Za prvé, nikdy, když něco předpokládáte, co bude, nemůžete to predikovat. Proto je dobře, že tam jsou ty opatření, kdy to můžeme... Politika, ale není. Ne, kdy se můžeme k těm věcem vrátit. Politika... Taky dneska my predikujeme, jak bude vývoj na Ukrajině a nejsme schopní. U toho průmyslu jenom pro Filipa Turka. Filipe, já jsem byl v dubnu 2024 na jednání s českým automobilovým průmyslem a mluvil jsem tam po tom, co jsme se Sašou seděli asi 2 hodiny a diskutovali odložení zákazu spalovacího motoru, jsem o tom mluvil a oni mi říkali, ale my v tuhle chvíli už se připravujeme na Green Deal. Takže to, že oni od začátku křičeli, kde křičel automobilový průmysl. A já děkuju. Jsem už tehdy... Ne, já už jsem na to tehdy upozorňoval. Děkuju, a poslední věc mě nechte doříct. Marketingové Já si myslím, že je opravdu dobrý,
že v tom Green Dealu je spoustu opatření, které už se dneska změnilo. Třeba odložení zákona o odlesňování, které je zbytečně spojený s byrokratickou zátěží. A to jsou konkrétní úspěchy, které můžeme tady jako odprezentovat. A já si myslím, že je potřeba to vidět v nějaký souvislosti. Děkuji mnohokrát, pane Turku, pojďte reagovat. Jenom úplně krátce. Elektromobil je dokonce ještě o 50 let starší vynález než normální auto s spalovacím motorem. Tam jde o to, že ten zákaz v roce 35 navazuje na to, co se teď děje od první automobilky, na to musí reagovat s velkým předstihem. Průměr za září prodaných flot byl v České republice nějakých 127 mg CO2 na 100 km. Od nového roku to má být 94. Od roku 30 to má být polovina a od roku 35 nula. Takže ten zákaz těch aut se spalovacími motory v podstatě začíná částečně platit pro většinu výrobců nebo většinu normálních modelů od příštího roku a od roku 30 v podstatě dneska neznáme technologii vyrobit efektivně auto, které by to splňovalo. To je vlastně to, proč my musíme jednat hned a musíme hlavně jednat o těch flotilových emisích od roku 2025 od 1.1., protože už za týden třeba některé automobilky musí redukovat výrobu, protože hrozí zaplacení 15 miliard eur na pokutách a nebo prostě nevyrobit asi 2,5 milionu aut v Evropské unii během příštího roku. Děkuji mnohokrát, pan Farský, prosím. Mm-hmm. A jenom ve zkratce. To, že se bude snižovat CO2 postupně, to je známá skutečnost z roku 2019. Se musí zrušit. Některé automobilky s tím počítali, investovali a splní to. Například BMW. Sám jsem s nimi mluvil. Zips a Weber říkají, že to je zrůdnost, že se to má zrušit. To je ředitel a šéf konstrukce BMW. Skáče do řeči. Děkuji, tak pane Turku, prosím. Prostě. Děkuji. BMW to zainvestovalo a sami zástupci BMW mi říkali, no dívali se na nás jako na blázny, proč tohle děláme. Teď se na ně budou dívat podruhý, proč to dělali, když se ty pravidla na poslední chvíli změnily. To, že bude potřeba, aby flotily měly nižší CO2 emise, je právě cesta k levnějším, malým, dostupným ekologickým autům. A to je to, co musíme chtít od evropského průmyslu. Já naprosto souhlasím komunismus. S paní Konečnou. Ty elektroauta jsou hrozně drahý. Ale já nepotřebuju Enyaqa, velikosti Kodiaku. Mně stačí něco malého, jako by byla Fabie nebo Skala. A není potřeba Africe, budovat takhle obrovský Litium, auta, jako který prostě jsou drahý na výrobu, drahý na provoz. V tom je tolik technologií, které já vůbec nepotřebuju. A já nevidím snahu u evropských automobilek, aby přišli s něčím jako Henry Ford. Prosím vás, zastavte toho pána. Jak to kontroluje. Levné malé auto, kdo nechce. Normálně lidi k tomu mají papír a tušku a píšou si, co chtějí potom říct, přestaňte skákat všem do řeči. Aby přišli s něčím jako Henry Ford, který motorizoval Ameriku s Fordem T. On totiž do té doby auto bylo skutečně jako luxusní model. On to teprve snížil, aby si to mohli dovolit lidé. A to samé dokázal Volkswagen s Brokem v 50. letech. My potřebujeme Volkswagen Broke tak, aby evropský, tak aby nás nezaplavili čínský levní elektromobily. Protože pak už ten průmysl prostě nenastartujeme. Děkuji, prosím vás o strpení, vás tady 8. Všem vám dám slovo. Pane Vondro, zaspaly evropské automobilky? Slyšíme tu kritiku tady od Markéty Gregorové, od pana Farského. Některé, třeba ten Volkswagen, prostě skutečně naskočili na velkorysé plány, aby pak zjistili, že se přepočítali, protože funguje trh, jo. Ale jak si vinit za to ty firmy? Když ty regulace vymysleli politici, prostě je alibismus, kterým já jako ne, já tomhle nejedu. Jako Henry Forda tady nevymyslí politik, jo, který celý život žije z eráru, jako jo. Ale jako já fakt někdy žasnu. Tady pan Farský správně upozorňuje, že bylo dobré se zbavit jako závislosti na Rusku v plynu a Evropě, aby jak si pak čelil zase úplně správnému kontraargumentu, že 95% těch solárních panelů je dováženo z Číny. Baterek, a on tady baterek. Si postěžuje, že prostě lidi si nakupujou ty levnější fotovoltaické panely z Číny než ty dražší, třeba který pár ještě no to, tam, to zaznělo, to si pustne. No, tak jako zjelo to jako povzdych, jo. Ale to je hluboký nepochopení, jak funguje trh. Prostě lidi kupujou to, co prostě levnější, když je to stejná kvalita, jo. Takhle to funguje. Takhle s tím jsou dneska konfrontovaný i ty evropské automobilky, jo. A jako s čím já souhlasím, je samozřejmě ta otázka těch pokut. To je mimochodem druhá věc, kterou my máme v tom návrhu té rezoluce. Zase děkuju těm, co to podpořili. S tím, že ovšem tam bude ještě boj, a to tady jste na to poukázal vy, Volkswagen, který nejvíc měl jako velký oči, tak dneska bude jaksi, protože se přepočítal, lidi ty elektromobily nekupujou, tak má jim hrozí největší pokuty, čili ten chce s těma pokutama něco udělat hned 1. ledna, protože ten s tím má obrovský problém. Zatímco BMW
který investovalo přeci jenom jako do toho, aby rozředilo v té flotile jako to, a ty pokuty neplatilo tolik, tak jako s nima teď bojuje s tím Volkswagenem, aby to nebylo od 1. ledna, ale třeba až od později o něco a dorovnal se ten rozdíl. Jo. Čili tohle je věc, kterou si musí nějakým způsobem pořešit Němci, ale zároveň to tady nemaďte jako by veřejnost. Jestli má někdo velký příznivec, a teď to říkal veřejně šéf jako CEO BMW, je to přehodnocení zákazu spalováku v roce 2035. Já nevím, já jsem tam byl dokonce v tom Mnichově, jako v té fabrice. Znám je, jako fakt s nima komunikuju, ne, že vám je tam ty Němci přivedou na frakci a vy ho tam vidíte jako jednou v životě. Tak to nebylo. Ale no takhle to bylo, ale... Nebylo. Ale no tak vy si telefonujete s šéfem BMW, jo? Já to mám v kontaktu. Ukažte mi ho v mobilu. Nezlobte se, pane, nebudeme. Tak, děkuju, pánové. Ukažte mi ho. Popisujete, že přišel na naši praxi. Děkuju, pánové, jestli dovolíte, tak si to vyřídíte potom po natáčení.